Kamarádi, vítám se, zdravím vás. Už je 12. ledna 2024. Zažili jsme tady mrazy jako blázen. Byli jsme teďka 2-3 dny rádi, že jsme rádi. Teď to trochu polevilo. Bylo minus 15 u mlýna a bylo možná tady někde u potoka i mnohem víc. Takže to nebyla úplně legrace. A opravdu jakoby topit, to vypadalo, jakoby. Ale o tom jsem hovořit nechtěl. Chtěl jsem spíš poprosit anebo zveřejnit, využít trošku toho kanálu a i vás poprosit kvůli pejskům, protože tohle byly psí auta, přátelé. Tak jestli by se toho někdo neujal, někdo by třeba neměl zájem třeba mít psí auta dál, protože na psi to bylo skvělý, když máte za přepážkou. Tohle auto má přepážku. No jo, oni chcou do auta. Pejsci chcou do auta. Tak když je máte hnedka za přepážkou pejsky a máte je pod dohledem, tak je to nejlepší cestování s pejskama. Takže by si to zasloužilo třeba tyhle ty auta. Obě dvě. Tamhle to má dobrý motor, jezdí to jak drak. Tak prostě na doježdění třeba, na dorasování pro pejsky a i vám to odveze, protože to má obrovský prostor, tak vám to odveze i vlastně, je to Malibu, to byla nejvyšší třída, jo. Mám tam 16 kola u obou, aby to sedělo jak přibitý a bylo to sešířený to auto a tohle je vyzvedaný dokonce, jo, ale o 5 nebo o 6 cm, aby mohlo právě na ty ryby a do terénu nahor. Tohle má 30 zvedací, teda tu kapotu takhle, ale zase na pikniky je to skvělý, že vlastně, když jedete někde, dívejte ten prostor tam obrovský. Je to samozřejmě zabordelovaný, ale to by se vyklidilo a tohle tolik na psi ani nebylo. No a je to vlastně na velikou paletu, dá se říct, lehčích cihel. Jo? Hop, pejsky, hop, předvejte se. Jo, takže jenom takhle krátce, jestli by někdo neměl nápad, třeba jestli bychom tyhle ty auta ještě nezužitkovali, já mám pocit, že tam někde běží ještě i technická, jo, že prostě je to ideální na ty pejsky i na nějaký, řekněme, podnikání, nemá to prostě chybu. Co se týče prostoru, já jsem se v tom normálně vyspal s pejskama, kdykoliv bylo potřeba a třeba by to ještě stálo za to prostě, anebo nebo třeba i na díly, no jo, nebo třeba i na díly a dost pejsky, hop, barunko, hop, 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 barunko, hop, no jo, no jo, no jo, no jo. Tak, zavřeme pejsky, barunka ještě bude tady. To je barunka. Takže jo, já to nebudu už protahovat, přátelé, prostě prodávám tyhle ty auta a jiný věci, stroje další, který mám v přebytku. Je tady fréska krásná i s digitálním odměřováním, to udělám třeba další videjko krátký. A tyhle auta by si buď zasloužili ještě na ježdění, anebo jo, je tam solární panel nahoře třeba, stovkovej, jo, 100 W solární panel. Tady to televizkový rádio. Jo, který umí úplně všechno, Wi-Fi, je to ala Tesla rádio. Fakt to umí všechno, já jsem na to měl YouTube, já jsem na to měl filmy a všechno, jo. Barunko, ať se nepropadneš. Nic, já to uzavřu, přátelé. Trošičku apeluji na vás, na kamarády, moc jsem toho po nikom nechtěl. I když tam máme i třeba, je to kvůli těm pejskům, jo, protože jak říkám, tady to využívat nejde. Tady jsme moc ve velikém terénu a v zimě to chce čtyřkolku. A i když tohle projede opravdu hodně, jo, na ten předek zatížený, když jsou tam dobrý gumy, tak to projede opravdu hodně v zimě. Takže zase není potřeba to úplně házet do žita, jako i jako terénák malej, ale tohle zase má teda výborný motor, to jezdilo 180, možná 200, jo. Je to 1.9 JTD a tohle to je 1.9 holej diesel, ale i to jezdilo příjemně a pomaloučku a zase na malinkou spotřebu. Obě dvě na malinkou spotřebu, že jo.
Takže tak, já už to ukončím, přátelé, tohleto video, tohleto je takový apel a prosba na vás, jestli by se toho někdo neujal a ty moje věci tady, kterých tady je mrak a tyhle ty auta samozřejmě budou nutné prodat, jestli by mi se toho někdo ujel a třeba to nějak nevymyslel, protože tohleto auto je legendární, to je na mém Facebooku, s tímhle autem naši pejsci sjezdili, kamarádi, s tímhle autem naši pejsci sjezdili celou republiku a tohleto auto by se skoro mělo vydražit jako legendární auto pro pejsky, protože na mém Facebooku jsou mých pejsků 5, jich tam je vyfocených před ním a je to legendární auto. Takže je to veliká škoda, že to jde pryč a že je to jenom třeba na díly nebo, jak říkám, bylo by to super na pejsky auto, protože na pejsky to bylo úplně úžasný. No a jak říkám, budou tady další věci a mám ještě 2 na náhradní díly dokonce dobla, ty k tomu můžu dát klidně taky, anebo je zase jenom díly z nich, jo, těch možností je mrak docela, protože jsem to měl, opravdu jsem to držel, že na té samotě si člověk nepomůže a hlavně, jo, a na ty opravy a tak, aby člověk měl ještě forotu do konce života, dá se říct, no a na ty pejsky, aby se to udržovalo, jo, nevěděl jsem, že se dostanu do hor takhle tvrdých, že vlastně nebude, že ty auta nebudou úplně ideální, jo, prostě to nebudou, to nejsou, no. V zimě tady nevyhrnujou, jo, tady se několik kilometrů nevyhrnuje, takže to je problém se odsaď dostávat. Nic, nebudu to rozebírat, jsou tady teda ještě na náhradní díly další 2. Tyhle jsou na papírech, pak tady mám plno dalších věcí od ze zámečničiny. Možná, že i nějaký ten traktor tady RSáckej budu muset pustit, abych, myslel jsem si, že je doopravím a tak, ale na něco není čas, všechno se nestíhá. Možná, že budou k dispozici i 2 desty, 1.32 a 1.16, který jsem opravoval. Je to vlastně taky předmětem mých videí, že jsem je opravoval, ty desty. Jo, takže i to by mohlo být předmětem našich videí, tady ta 16 třeba, jo, že vlastně já jsem tam dal novou nápravu, řídící, bez vůle a plno dalších věcí se tam dělalo, motor je tam vyměněný, to samý ta velká, ta není ještě doopravená, tamhle vidím ten, tamhle vidím ten svářecí box a já nevím, co všechno by se dalo ještě prodat, protože plno věcí tady nevyužiju, prostě to tak je. Takže kdyby se toho někdo ujal, byl bych strašně rád, strašně by to pomohlo pejskům. Máme to tady těžký, takže jo, vys moje další videa, a nebo soukromé řeči potom. A že bych měl prostě i nějaké koruny na, řekněme, jiné věci tady kolem mlýna a postarat se i o ty pejsky a tak dále. Nic, nebudu to protahovat, přátelé, je to takový apel, krátké videjko, jestli by někdo se toho neujal a neměl třeba nápad, jestli by ty auta ještě někdo neužil a nebo nějak zpeněžil nějakým způsobem, na který já třeba nemám čas. Jo, svého času se tomu člověk věnoval, že jo, víte, jak to je, dokoupil jsem tady ty hajbusy a já nevím co všechno, jak říkám, pod tím sněhem je ten solární panel, a tak dále. Ty kola jsou tam 16-kový solidní. U obou dvou. Jo, jsou pěkný kola. Velice to na tom dobře jezdí, ale to je tak okrajově, jen aby tak člověk věděl, co tam je a není. A už to teda nebudu protahovat. Prostě nabízím nějaký věci tady a kdyby se toho někdo ujal, byl bych strašně rád, kdyby nám to pomohlo nějakým rychlejším způsobem a zase třeba solidně se toho zbavit a vlastně někomu udělat zase radost. Jak říkám, tohle auto je obrovská škoda, protože to je legendární auto pejsků. Nicméně tak to je, nedá se nic dělat a třeba by to mohlo pomoct ještě někomu jinému. Já bych potom řekl samozřejmě k tomu víc informací. Jo, nabízím to na Bazoši, jo, nebo by šlo se mnou spojit i přes Facebook, jakkoliv. Jo, je to takovej, jo, nebo plno lidí ví, o koho jde a zná mě, takže kdyby se toho někdo ujal, bylo by to úplně super. A třeba to nějak rozumně ještě se zpeněžilo, uvidíme. Díky, mějte se a ještě jednou krásný nový rok.
a myslíme na ty pejsky, ať jsou v pohodě. A jestli máte pejsky, tak je to ideální cestování. Nejkrásnější chvilky jsme spolu zažili takhle v těch autech a i jsem tam s nima chrněl 100x. Je to parádní prostě. Mějte se, čauky.